Takže čau, dneska jsem tu já, Farvakila, a ukážu vám, jak si stáhnout GTA San Andreas. Normální a GTA San Andreas multiplayer. Takže my si půjdeme na tuto stránku, dám vám ji do popisku samozřejmě. Půjdeme na naše milované Ulož to, jak všichni známe. A já jsem úplně blbý, protože tohle se má spíš semka, že ano. Takže na rozbalení souboru potřebujete WinRAR. No, až to stáhnete, tak by se vám, sakramenský, kde to je tady, tak se vám vytvoří zazipovaná složka něco jako tohleto, akorát to bude Grand Theft Auto San Andreas. Pak ju rozzipujete, to asi všichni víte, jak se dělá, že jo. Tak, no, tak si to teda zapnete, no a teď už jenom dáte Grand Theft Auto San Andreas. Pokud se vám to načte, mně se to snad načte. Ano. Dáte ano. No tady si vyberete, kam to chcete nainstalovat, ale já bych to dal úplně semka. Dejte to tak, jak to máte. Pak dáte install, ale já to dělat nebudu, protože to už mám. Takže dáte, a když chcete GTA San Andreas multiplayer, tak zase dáte ano. Dáte I agree, nechte to takhle. A jo, vlastně musíte to dát do té, tam kam se nainstalovalo ten to vaše GTAčko. Tohleto, single player. No a pak už jenom normálně hrajte. Já se s vámi rozloučím, mějte se krásně a čus!